Zpočátku se musím přiznat, se trošku bála, Monika to ví, trošku bála i fotografii, které vlastně ukazují tělo v průběhu onemocnění, které jsou tady za dámami. A teprve poté, co jsem vlastně s Monikou mluvila, a teprve poté, co jsme vlastně obrázky pověsili, jsem zjistila, že vlastně i v nemocném těle, to, co jsem se domnívala, že je duší, tak i nemocné tělo vlastně může být krásné, pokud ho fotí krásný člověk a pokud v něm je krásný člověk. Takže já doufám, že i fotografie tady toho charakteru, které znázorňují něco, s čím jste možná ani nepřišli do styku, někdy jste neviděli, nemohli, nebo tak, vám ukáže krásu nejenom tedy duše, o tom galerie je, ale i těla vlastně, které s tou duší souvisí. Tak o tom ten projekt je, já doufám, že se tady budete cítit dobře, můžete na dvore, můžete cokoliv. Byla bych moc ráda, abyste se to cítili jako doma a abyste v tom činění, to znamená v tom, že se přijedete podívat na krásu, pochválíte Moniku, budete se dívat okolo sebe, pomůžete někomu, kdo to potřebuje, tak když to budete pokračovat, tak to nebylo marný. Tak vám moc děkuji. Mě už bylo dost, já předám svou Moničce a pak už se domluvte opravdu, jak já budete chtít, abyste se to cítili, co nejvíc. Já nedokážu tak řečit. No to já musím, bude to bylo. Nemám zkušenosti, ale chtěla bych vám moc poděkovat za to, že jste mi to umožnila to tady vystavovat a za celý teda ten projekt, protože skutečně, jak říkáte, není asi jednoduché někde do nějakého prostoru umístit některé fotky s takovouto tématikou. Takže jsem byla moc ráda, že jsem našla zrovna ten projekt váš, jo, a tak je to vidět, že jak je to teda důležité, že to není úplně jednoduché to někde pověsit. A tak vzhledem na to, že nejsem nějaká řečnička, tak bych vás už jenom chtěla bych vám poděkovat, že jste přišli v takovémto velkém počtu. Jsem ráda, že jste si udělali čas dneska a doufám, že se vám to všechno bude líbit a že se pobavíte a že se seznámíte a pokecáte a budete to kulturní obohacení. Děkuji. Je to mimochodem můj bývalý muž, je teda hrozně hrozně, já jsem šla pryč, ale hraje dobře. Zahraje vás i na přání, on je opravdu multifunkční, jo, takže kdybyste něco... Já vám to vysvětlím potom. Kdybyste chtěli něco vyloženě na přání, tak věřím tomu, že by zahrál. Vy se posaďte, víno, voda je tam, prosím vás, pojďte klidně rotovat, dodejte si síly, jak potřebujete. Já jsem si nevzal aparát dneska, že to, ale takových pár bluesových věcí si myslím, že bychom mohli si zahrát. Šel jsem si sednout k řece a koukám, jak vlny jdou. Šel jsem si sednout k řece a koukám, jak vlny